uprostřed africké pouště. Na čtyřkolkách, dovolená v prosinci v Egyptě, stále nelze než doporučit. A je to pravá poušť, tady se vyskytují takové různé věci, všechno to píchá samozřejmě. Připadá mi to trošku jako v Mexiku, nebo v těch westernech, jak se to válí přes ty cesty tam napříč. A tady to fakt neuklízí nikdo. A dokud člověk nenavštíví tohleto místo, tak se o tom ani nepřesvědčí. Na druhou stranu se nebudu moc vzdalovat od skupiny, protože skupina znamená bezpečí. A tady je to poušť s nábožným tichem a člověk neví nikdy, na co to narazí, co je živé a co na něj má chuť. Připadá mi to trošku jako moře, akorát je to tady bez vody. Nicméně v poušti prý život je a na první pohled tu nic nevidím. A je tu nádherné slunce, co zapadá tamhle za horu, kterou neumím pomenovat. A na první pohled to je takové úctivé, nábožné, takové jako hodno respektu. To třeba myslí takovou věc, že tady každý den se tohle děje, v Praze neuvědomíme. Jedeme do práce, máme zastupitelstva, staráme se o barák, kde občané, potažmo vlastníci, nespolupracují. Máme další své povinnosti. A to ještě neříkám chodit k doktorovi. To je další věc, která vás od těchto a podobných výletů nebo možností dostat se takhle do středu nějaké pouště, kour v Africe, tak vás od toho úplně odradí a máte jiné myšlenky sami na sebe, protože vás něco trápí. Mě také něco trápí, ale jsem tu rád. Jsem rád, že opět po půl roce jsem se mohl vydat do Egypta a zažít tuhle věc tady. A vypadá to, že za nějakých 12 minut, že to bude tady zapadat. A pak uvidíme tady, jak se to položí ty stíny všechny, jak ty hory šervenají. A potom se vydáme zpátky z tohoto výletu na čtyřkolkách. Zážitkové. Super. Holé nic a přesto to má úplně všechno. Je to silně pichlavé, připadá mi to jako tamhle něco z té akácie. Pichlavý kéř, jak to vypadá jako nějaká borovice, jako nějaký jehličnan, ale ve skutečnosti je to nějaký takový akátovník, prostě akácie. Nicméně výrazně větší, než jsme zvyklí u nás v Praze, v Česku, v naší domovině. Obrovský pichlavý a evidentně tomu stačí jenom trocha vody, protože to je prostě roste takhle o samotě, je to zelené. Akácie asi nikoho ke svému životu nepotřebuje. A kusy z ní se tady válí po té poušti a takhle představují jakési ostrůvky uschlých trnových, jak to říct, žmolků nebo prostě takových objektů či útvarů. Tak západ slunce právě teď. Tady jsem překročil stín této hory, která je na západě a vidím už jenom sebe sama, jak v tom stínu mizím. Kolona startuje, za chviličku vyrazíme. Jirka na svém místě, takže technika do batohu a jedeme dál. Tak šup. I got a feeling.
Poslední zastávka, nebo další zastávka, která nás tu na čtyřkolkách potkala, je tady v beduínské vesnici. Je to proto vesnice beduínská, protože v ní žijí beduíni. Já bych řekl možná, že je to vesnice i možná beduínů a velbloudů. Tamhle koukám, je to modernější vesnice, protože tam mají nějaké fotovoltaické články. No a zároveň tady z nich evidentně žijí, ohřívají si vodu a nevím, možná krmí velbloudy, protože velbloud asi jako korá pouště teplo teda moc nepotřebuje a je na něj zvyklý. Nicméně beduíni si evidentně musí na něčem dobíjet telefony, protože takovýto provoz, jak vesnice, tak velbloudu určitě přináší jisté bonusy, které normálně by beduíni žijící ve skalách úplně zapomenuti nemohli využívat. Takže půjdeme blíž k velbloudům, kouknu se na ně, snad se jedná o živá zvířata a nikoliv o Fata Morgánu. Možná jste těžká, víte? Ne, vtip. Vypadá to taková klidná zvířata, že? To musíš mít tohle. Něco jako Formule 1, akorát takové vyšší. Trochu vyšší. Úžasný zážitek. Velbloud je ze mě trošičku vyjukanej. To samý tady ten beduín, moc jsem se neprošel, ale alespoň něco. Je. Teď to bude trochu složitější. Ty vole. Dobrý. Good. To se mu nechce. Projet se na velbloudu při západu slunce je určitě motivující. Člověk v tom životě, kdy je zapřažen práce, nákupy, úklid, starosti, já nevím co, tak je vždycky dobrý udělat takový nějaký v tom horizontu takový zářez. Takový zářez, který oddělí to, co bylo, od toho, co bude. Co bylo, člověk ví, proto ty zářezy jsou v životě potřeba. Ale člověk neví, co bude. A každý ten moment v podstatě je takovým tím novým startem, a to je taková stará filozofie. Nicméně ti lidé ty zářezy nevyhledávají. Obávají se jich, obávají se změny. Já jsem se taky kdysi dávno bál změny, ale jak je ten sklonek života, to znamená 50+, tak člověk ví, že ta změna je důležitá, protože jinak přichází frustrace, přichází pocit možná méněcennosti, pocit, že se nemáme na co těšit. Já říkám i kolegům v práci, i svým kamarádům, kdy naposled jste si udělali radost, opravdu. Takovou radost, že jste se na ní těšili, že jste si říkali, to mi chybělo, to jsem chtěl. Je to důležité. Taková radost sama nepřichází. Možná jízda na velbloudu, možná potopit se na korál a potkat murénu, možná i žraloka. To je velký zářez, bych řekl, v těch událostech životů, nudných, fádních. A pak ještě symbolika. Pak jsou tu ještě jevy, které člověka zaujmou a když si řekne, to je nevšední a budu to nějakým způsobem akceptovat a uvidím, co bude dál. Já jsem třeba tuhle našel v poušti medvídka. Jako třeba teďka. Znovu. Já věřím, že to není jen tak a že kdybych jinou cestou šel, tak ho nepotkám, ale já jsem skončil právě tady u velbloudu a tady 20 metrů od nich prostě ten medvídek v té poušti je a já věřím, že to je další zářez.
Připadá mi to jako reklama na cigarety, ale není to, já to vím samozřejmě. Skutečně působivé velice. Navíc mi pořád hledá v hlavě ten medvídek v té poušti. Jako jasně klišový, ale to bude symbolika. To bude symbolika. Možná mám vylízt na protější kopec a možná udeří blesk. Kdo ví? Kdo ví? To se musí vyzkoušet. Než to vyzkouší člověk, tak neví. Neví. Jsme tady na kopci. Krásný výhled. Beduíni a moře. Skála je neuvěřitelně hrubá. Tak jsem poslední. Kdo scházíte z této hory, není to teda hora Mojžíšova, ale vzpomínám si na Sharm el-Sheikh, kde je možné zakoupit jeden z výletů právě Mojžíšova hora, kde se vychází někdy ve 2 v noci a tam se chytá přesně opak, tam se chytá východ slunce. V noci je tam zima a jakmile to vyleze, tak je zase jasný hit. Je to regulární výlet a pak ještě jeden výlet, prý je dobrý monastery San Caterina, nebo tomu říkají. Takový klášter v horách prostě. Ale samozřejmě svaté Kateřiny. Takové městečko polorozpadlé, je tam zhola nic, ale je to pěkný prostě. Ale odtud z Marsi to je notný kus cesty, takže až bude člověk na Sinaji, tak možná až tam ti fundamentalisté dováčí ze severu, tak možná jednoho dne se tam podívám po těch letech. Jinak startné motorky opět, naskakujeme a možná se vracíme už na místo určení. Respektive výjezdu tím pádem. Písek je velice jemný, písek tady je. Je jako do přesýpaček, pane, jo. Mám ho všude. A o tom to je, že jo. Jakmile zapadne slunce, tak je okamžitá tma. Prostě takhle to tady funguje. Když jsme šli nahoru, bylo to teda pravda už za obzorem, ale nebyla ještě taková tma. Víte, ještě já mám tmavé brýle, můj řidič taky. Nemám brýle. Už nemáš brýle, já tam nevidím, sorry. Takže Jirka vidí světlo a já už mám poklekání. Myslíš, Jirko, že je to tady poslední zastávka? Ještě pojedeme, předpokládám, táble za zatáčku. Intuice. Jo. Aby nás trošku vystrašili. Tak uvidíme. Nás vždycky nějak kouzelně prostě předběhne, asi zná zkratku tady v horách, nebo já nevím. A vždycky je tady fotograf první, jo. Kolik máš velbloudů? How many camels do you have? Three. Only 20? Only 3? You are cool. You? 10 camels. Show us. Jen jsem sundal brýle, už vidím mouchyt, jo. Ztracené místo plné rychlých a uřvaných strojů. Ty vršky vypadají jako modely hor normálně. Když to takový fotíte zarámovat a mám Matterhorn doma na zeď. Toto vypadá jako nádoba na nějakou kapalinu. Nechci říct si vodu, nevím, netuším.
Možná v tom je. Jdeme do nějaké beduínské vesnice. Stanu, pardon. Velboudy jsme zvládli v jejich domácím prostředí a teďka prozkoumáme beduíny v jejich domácím prostředí. Mají tam stan. Stanodům. Tak já se zuju ty své prašný boty, ty brďo. Pak zkontrolovat, aby tam nebyl jedovatý had. Škorpion v botě. Prosím, pane. Dobrý den. Dobrý den. Tak já jdu, dobrý den. Dlouhý vajíčka budou podávat? Na tvrdo? Poptáme se. On nám to vysvětlí. Sníme, pak se koupíme. Welcome everybody. Vpravo je polská skupina a vlevo česká skupina. How is this? Good? Very good. Yes, Dobrý. yes. Mm. Dobrý. You know what it is? Ibis? No, ibis. No. Ukažte belík. This one. Oh. No. What No camel what is it? kaka. No berbelut kaka. No. Aha, koka. Ale možná jo, ne? This one dactylova. Aha. In this dattel we have too much vitamin. This we call it tamarindo dattel. Tamarindo, we got too much vitamin. Tamarindo, you can drink cold or with hot water. We drink too much in Ramadan time. This our like natural Red Bull. So energy. We drink in Ramadan time, hot temperature. This we make butter with coconut oil, also bamboo sugar. Yeah. Bamboo sugar, no problem for diabetes, no problem for fat. Healthy. So energy. Also, you can drink with hot water like herbata if you have problem catarrh. If you have a cold problem here, you can drink with goronzo water. Neškřince. Asi cukrcený sladký, máš ho tady? No, cukrcený. No, nějaká citronová kyselina, tak nějak, viď? Thank you, sir. On this also herbata, black tea. This black tea, yes, on this the same, but this one with fruit. With mango, with pomegranate, smell. Smell. Tylko gorąco woda. Pomarańcz. We use only hot water. Okay? Portugal, Moldova. V polském stanu veselý, Širko. To jo. A mají tam více ženo. To je přeženino, promiň. All herbata na stres. Husband Angel. Chamomile. But this one from Aswan. You know Aswan? Yeah. Yes. From Nil Voda. Look, different smell. From Nil Voda, more bitter. But this one, for health, bitter. After to drink, make too much BP water. After to mix. If you eat salt, problem here. If you have water, problem here. Too much water. After to drink this, too much water inside body out. This one fresh. Arabic name, we call it handal. What's the meaning handal? Handal, bardzo gorzkie. Too much bitter. So this, no yum yum. This one, the same, no yum yum. Also, you know, all fruit
fruit, leave it out vinegar 10 day, 20 day, broken. Go to inside bacteria. This one, 2 years, no vinegar, no broken. Because too much bitter. To se naziva hanzan, nebo jako bočný pomeranč, jenom roste tady. To má semínky, ty semínky musíme mlít, jo, a pak smícháme s olejem, a pak ten masta, dostaneme mastu. To mastu, Mas. jo, tak používáme jako bolest na bolest zvalí, na bolest kosti, Klouby. jo, to jako funguje jako Voltaren, jo, ale 100% přírodní. Oh, Jan Pustinia here. Hned na tebe dojde, Jirko. Deep and Heat. Jo? To je Deep and Heat, to znám. No vidíš, člověče. Jo. Tak jo, tak jo. Bolí mě hlava. A když se to Tohle to prodává je jako Deep and jemnější. Heat. Není to takovej driák. Manadil. Tygří má. Mentolová, Tygří malinkatý. mentolová a tygří masta to tam nemá. Ne, tohle to je taková žlutá jak vazelina. Tygří vás, no to známe. A řekne mu přesně, no. We have also eucalyptus here. Jak to počkat a pak rozňahnout. Okay. Počekaj. Now, look. Sorry. Make like this. And čepku. Čepku. Je to pálí. Hot? Jo. Hot. Yes. After hot, we have problem put it. No sleep good, put it here. Oh, here. Let me, this, I help you. Mám jako řeckou. Čepku. Here. Na kolano. Na koleno. Dobře, dobře. Here. Jirko, dobře. Yes, you can make for him. Už nám není zima na ruce. Děkujem. Make massage for your wife. Make massage for him. Yes. Make goronzo and put it. Oh, dear friend. Děkuji, sir. Thank you much. Look. Make hot and put it where are problem. Sorry. Dobrý, Jirko? Už jsou ti vlasy, Jirko. Look how you use this oil Tak brzo, viď? in home. We have Voda Menthol. This one. So good for asthma, catarrh, chrapania. Tonight no chrapania. This one no use too much. Ano. Puže? Puže? Yes, puže. Aloe vera with camel milk. Už vám nechrápe loket, víte? No. Děkuji za upozornění. Já tam všechno tady. Jsem tu poprvé, ne? Tak. Děkuji. You're welcome. Já si... Odehne. Děkuji. Opravdu, skutečně musím říct, že to usnu večer. Neruší, dobrý. Budu muset dneska mazat. Also, yeah, argan for you. Aloe vera. 1 month, make rasta like Bob Marley. Ano, Sorry, tady kolega. Jo. this not Egypt. This from Morocco. Make photo. Take photo. After 2 hours, make other photo. Dobře. Ahoj. No posting, yeah. Máte? You want to try?
Tak trošku jo, někam. Počekáme. To se jako přemístí ty vlasy k němu, nebo? Stanna. Aha. No, a jich mám hodně, tedy. Stejně no. Ano. Rick Martin. Ano, Martin, správně, ano. Já jsem si taky mazal. A byl jste jako já, nebo jako kolega tady? Proto začal z druhé strany. Promiň, Jirko, promiň. Egypt, dobře ti tak. Teď vyrostou a zmizej úplně. Něco proti šedinám potřeboval, víte? Jak to se stroj času. Musí se to používat hodně opatrně, Ano. protože Miloš tohle to používal a pak si otřel ruce takhle do bundy a ukaž to. A má klid? Korela. Má namalované, nemá? Tak stejně teďka už se hodně píše o tom, že není zdravý se každý den zbytkovat. No tak. Mívá se to pošky. Já se vždycky potají osprchuju. Nikdo se jako nestěžuje, jo? Prostě. Tomorrow. Homra. This from flower. Natural something. For skin. A šup do letadla hned, ano. This for all skin. Pán se obětuje for old skin, dobře. Paní nepotřebuje, jasně, jo tak. Ah, welcome. Old skin pot. Ok, old skin. Okay. Sorry. Make like this. Už to si normálně vypil, já nevím co. Taková... Tomorrow. After shower. Taková jahůdka. Hot. This we stay in skin. Paní mám hezky voní, víte to? Ano, bude vonět celý týden. I tady u mě. Teďka by se nesprchovala, aby mě to vydrželo domů. Jo. No blouse for me? Já. Thank you. Jiří, co máš? Mentol jsem vzal. Pojď, máš ho ještě, ukaž ho. Jo. Otestujeme pak mentol, je to takový malý bílý. No, to je zabalený, nebudu to rozbalovat. Jasně. To je jenom trošičku a do vody a myslím si, že to pomůže proti všem našim neduhům, co u nás máme. Ono to možná nebylo úplně v kameře vidět, ale Jirka dostal úplně ne božské pomazání, lékařské pomazání. Vypadá to, že už vlasy. Tak, první černé, výsledek bude ta do blond. Budeš mít ta přední část blond a druhou budeš mít asi nějaký zbytek, nevím, uvidíme za hodinu a půl, necelou v podstatě. A mě naopak tady asi se místo té černé objeví něco jiného, možná budu víc šedivý, nebo to možná zmizí, uvidíme prostě tady to je Afrika, tady jako nelze nic jako předpokládat. Jako jistě prostě vůbec ne. Obujeme se, pokud tam najdeme své boty samozřejmě. No, určitě. Jo, když tam byly pouze tvoje, tak mě půjčíš, nepředpokládám. Jednu, Jirko. Všechny možnosti jsou k dispozici. Všechny možnosti, dobře, tak aspoň jednu, děkuji ti. Víš? Jo. To by se mi podražilo tady mentol na vlasy, tyjo.